tak zachytil jsem reakci, že přeci jenom, ale pravda je a existuje a že vlastně křesťanství, že jo, tam je prostě ten vrchol toho, ano, ale bavme se o ideách, idea, myšlenka, ale ten ideál na světě hledat nelze. Prostě na světě opravdu není černá a bílá. Ano, hledej své poklady v nebi. Tam je nalezneš. Tady nalezneš šeť. Ale je to o tom se narodit a absolvovat ten boj v této šedi. A je dobré zachytit nebo chytit se toho ideálu, o kterém vím, že je, a podle něj se vlastně obrousit. Protože život už od malička toho člověka je boj. A tlačí nás to neskutečně v různých životních situacích do všeho. Takže já si myslím, že ideální dobro zde není. Ale můžu se snažit, řekněme procentuálně, být dobrým aspoň, a myslím si, že tohle procento by bylo hodně dobrý, kdyby člověk dokázal splnit. Být ideální aspoň na 80%. A dále čekám jinou reakci ještě a myslím, že přijde, nebo teďka možná ne, když na ní rovnou odpovím. Čekám, kdy mě někdo nazve ruským trolem, nebo já nevím, čím možným, což je dneska taky těžká móda. Tak rovnou říkám, nejsem na straně ani jednoho, ani druhého. Je to válka mocností. Je to vždy od jak živa o moci a zneužít toho druhého. A to, že se na to nabalí spousta nádherných slov, ať z tohohle nebo z tohohle břehu, to k tomu patří. A nehledně na to, k tomu jsem se vyjadřoval, nedávno jsem tam tady na Facebooku dával o těch rodech a o moci, tak jsem se snažil trošku to tam uchopit. Takže jako ne. A na jednu stranu, když nebudu tady vykřikovat olá, pojďme do války, nebo pojďme, pošleme jim tam tanky. Ne, nejsem toho zastánce. Ten, kdo posílá zbraně, chce válku. Sorry, jako. Já vím, že tato válka tam je pouze zástupná. A nikdo mi to nevymluví. A nechápu, proč my takhle prťaví v tomhle světě bychom měli být obětováni pro zájmy těch obrovských. Ne, my jsme tady v historii, když nám bylo hej a byli jsme na vrcholu, tak to bylo to, že jsme byli jazyčkem na vahách, ale ne vykonavatelem. My jsme akorát se přiklonili sem nebo tam, ale nikdy jsme nebyli propagátorem a tím, kdo by to tam rval pod proudem. My na to nemáme. My jsme takhle prťaví. Takový mravenec, který tady chodí po této planetě. To není úlohou této země. Ani Čechů. U Čechů bylo to zlato, rodinné stříbro, to, že vždycky měli selský rozum. A jestliže teďka koukám na to, co se děje, tak probíhá naprostá debilizace. Nesmíš říkat, co si myslíš.
prostě drž hubu a krok. Sorry, jako. My se zprofanujeme vlastně tomu, co dělá Čecha Čechem. A vůbec si nepřeju, ještě aby jsem se vrátil k té válce, nepřeju si tu válku. Protože vím, že tu válku si nepřejou ani ty normální ukrajinský kluci, ani ty normální ruský kluci. Jediný, kdo si ji přeje, jsou ty žoldácký bandy, jak na straně Ukrajinců, tak na straně spojenců, tady těch našich, protože to je jejich chleba, jejich živobytí. Oni žijou těma světovýma konfliktama, chvíli je někde tady to, někde tady to, někde tady to. Ale většinou oni jsou natolik profesionální, že neodnesou to hlavní. Oni nejsou kanonen futr, oni jsou jenom takovým skalpelem, který zasáhne a vyskočí zpátky, aby se zachránil. Na to, aby se to umírají ty normální kluci, jako jsem já, jako je kdokoliv jiný. Ne, já si nepřeju tuhle válku. A na druhou stranu ještě se vyjádřím k sociální oblasti. Že mě zaráží, jak může mít podporu to, co teďka třeba tahle vláda udělala ohledně důchodů. Jako zaprvé já tím důchodcem taky někdy budu. A nehledě všechny ty slova, to je přesně, co jsem říkal, logicky se jenom stačí zamyslet. Všechno to, co tady povedlo, ale na to není. Moment. Tady existoval fond, do kterého ty peníze, které se na důchody vybrali, se takto vkládaly. A co se stalo s tím fondem? Ten fond se vzal a použil se na naprosto jiné zbytečnosti, jako byly vakcíny a spol. Takže ne. Ono, kdyby se dalo zákonně to, že prostě tady to je důchodový fond a ty, vládo, na to nemáš právo ani šáhnout, ani se na to radši nekoukej, tak na ty důchody bude. A to samé by bylo i na zdravotnictví, kdyby se trošku zapojila logika a omezil se vliv těch monopolů, které jsou nevídané. V této době nevídané. A vlastně oni diktují teďka světu. Kde to jsme? Aby například jeden člověk, teďka budu jmenovat toho Maska, si obsadil celý okolí naší planety. Obsadil odpadkama, nějakýma mikrosatelitama, zanezádil to tam. Kdo mu na to dal právo? Je to soukromá osoba. On nebyl ani zvolený. A on si řekl, a tak já si tam nasadím ty satelity. Blabla, kde to jsme? To je nehoráznost. A z hlediska dalších těch sociálních, když se vrátím k tomu sociálnímu, není mi jedno, jak se lidi mají. A řekl bych, když tak pozoruju ty lidi kolem sebe, jim to asi jedno je. Já se mám relativně dobře. A jsem tomu rád. Taky jsem se vždycky dobře neměl. Takže vím, co to je nemít třeba ani na ten chleba. I to jsem zažil. A rovno si uvědomu takový ty proklamace politický. No jo, ale to třeba, já nevím, oni to neřeknou tak hrubně, ale já mluvím na rovinu. A kdo mě znají, tak ví, že se s tím nepářu. Například, když většina těch svobodných matek si to může sama. Je, a to je přesně o tom, co jsem říkal. Tak ta holka kdysi dávno udělala botu a ona má za to trpět celý život. A co je nejhorší, to nově narozený dítě, který se vlastně do toho dostane, to je ještě totiž horší než s těma důchodcema. A co dělá tenhle stát? Systémově. Vždyť je tady spoustu chlapů, který prostě o ženskou tak nějak... No, prostě jim to nejde jim to najít si babu. Jo? A myslím si, že oni by byli svolní. Byli by rádi za to, že by našli vztah
s nějakou takovouhle samoživitelkou, s dětskem. Jenomže systém, místo toho, aby tohle podpořil, aby se mohli začlenit, ne, tak on nastaví ty pravidla tak, že jakmile si ten kluk nějakou tuhle dívčinu vezme, tak se musí vlastně jakoby zaháčkovat takovým způsobem, že vlastně se na něj nalijou všecky její dluhy, tohle z toho, tu ránu podlehá vlastně exekucím, který většina z těchto holek má. A jsme u jádra pudla. Jako to je vlastně už zhoubně nastavený pravicový, v tomto ohledu řeknu pravicový, jinak nevěřím, že tohle je pravicová vláda, ale jenom si na ní hraje, ale v tomhle jako je to ryze pravicové, že jo, co nejmín sociálních těch. Ne, ne. A po tomhle toužíme, tohle jste volili? A vy jste to nevěděli, když jste to volili? Mně jako už spousta, když byl volba Zemana a tohodle, tak se tady na mě spousta lidí, proč volíš, jak si dovolíš volit tohodle? Teď ten je, podívej se, ten je vzor tohodle, ten je vzor. Mně je příjemnější člověk, který je svým způsobem, ale teď se ho nebudu zastávat, on mě teda zklamal, ten člověk, ale svým způsobem bulvát, ale aspoň myslí sám za sebe a není loutkou nikoho jiného. A zase je to vždycky volba v ten daný okamžik. To neznamená, že to je volba na věky. Jo. V tu chvíli mi nějaká věc přijde, tady ta strana lepší, tak ji volím. Ale nejsem takový hlupák, abych si myslel o to, co jsem volil, že to je dokonalé, že to je skvělé a že to je to nejsvětlejší dobro na tomto světě. V tom případě ten, kdo si to o mě myslí, no, tak mě svým způsobem uráží, protože mě tím zadí do kategorie nějakého člověka, který nemá svůj vlastní rozum. Ne, to je... A to je furt dokola. Hlavně, já nevím, já nechápu, proč bych měl třeba, mám kamarády, ale proč bych měl souhlasit s jejíma názorama. Teď by to byla, já bych se zpronevěřil sám sobě a myslím si, že oni by si mě nemohli vážit, protože bych byl zase tím myšlenkovým prostitutem, že bych jim jenom říkal to, co oni chtějí slyšet. Ano, můžeme se bavit, že občas člověk musí být galantní a to, a tak se nevyjádřím tohle, ale myslím si, že lhát si sám do kapsy, nebo tohle nemá cenu. Pak to vede právě tam, kde jsme teďka, a já to nebudu říkat, to je sprosté slovo, to je ta falešná korektnost, do které se všichni tak hezky jsme se zabourali. No ale to bys neměl takhle. Ale já jo. Ať si o mě třeba myslí, kdo chce, co chce, ale já jsem před sebou čistej. Já už si nelžu. Já jsem poznal svoji hodnotu. A ta nespočívá v tom, jak budu krásně vypadat před lidma. Já chci vypadat dobře sám před sebou. Vědět, že to myslím naprosto z mého pohledu upřímně, není tam žádná faleš. A snažím se to dávat navenek. Protože si myslím, že ty falše tady od té doby, co jsem se narodil, teď budu soudit jenom objektivně to, co znám. Tu faleš jsem zažíval od malička a já v ní prostě být nechci. Tečka.